ono, Honzo, ještě budeš, makej. To je ono. A ještě toč. Pořádně přes nohu. Tak, v klidu, vydejchej to. A nespěchej. Límec, jo? Nespěchej. Honziku, nespěchej, připrav si ten chvát, jo? Pořádně se uprav. A drž! Pořádně to zváčky! Drž, tlač, to je ono, brada! Tlač, to je ono, Honzo, tlač! Už nemůže, drž!